Nevenči. Nech to? Je to pryč, je to pryč. Nebo... No. Neštípne mě. Neštípne. Mouček. Natáčení, když už jsme u těch nepříjemných scén, tak v poli jsem vám řekla jednou, že jsem nahá a byla nahá a že se všechno lepilo. Takže vám řeknu takovou jako niterní věc. Já jsem prostě chtěla, aby to bylo jako hezký, jo, pro mě i pro okolí. Takže mi dali takový ty lepící věci, aby to nebylo vidět. A potom vám řekne režisér, že to je vidět. Prostě jako ne. Teď ono to není až tak moc vidět. No, ono se tomu těžko věří, když ta kamera jde opravdu jako s váma po celou tu dobu. Tak já jsem si říkala, Káčo, vykašli se na to. To je prostě jedno, zbytečný, hlídat si vlasy, aby ti zakryla prsa. No a ono se to vyřešilo samo. Ono se to vyřešilo, protože tím stresem jsem se potila jako prase. A vlastně cokoliv se mi přichytilo na to tělo, tak můžu vám říct, že ty vlasy prostě soucítily s mým tělem, takže mě to zakrylo úplně jako dokonale. Takže děkuju matce přírodě, že existuje pot a že existují tak dlouhý chlupy, jako jsou vlasy, a že nevidící národ český krásy. Jsem chtěla, aby se to rýmovalo, ono, já nemůžu najít žádný slovo. Krásy. Tečka, tečka, tečka. Hon na tři. Lov. Vtip. Ní.